Partnerem této epizody podcastu je portál nezávislých profesionálů na volnénoze.cz. Ahoj, vítejte u dalšího dílu Proti proudu. Mé jméno je Dan Tržil a mým dalším hostem je Alena Vránová. Alena je velmi zajímavá osobnost, které jsem si poprvé všimnul na loňském TEDxu, kde měla zajímavou přednášku o kryptoměnách. Ale já jsem Alenu oslovil, protože se neustále pouští do nových ambiciozních projektů. Ona začala v pojišťovnictví, vybudovala si tam úspěšnou kariéru a pak toho všeho nechala a šla vlastně v rámci Satoshi Talks vyvíjet asi nejuznávanější peněženku na kryptoměny na světě. Takže se jí povedla další věc, ale odešla i od toho a v dnešním rozhovoru nám asi jako prvnímu médiu v České republice prozradí detaily svého nového projektu. Ten má co dělat s novým, lepším internetem, který se snaží vyvíjet a ambice toho projektu jsou opravdu wow. Bavíme se o tom samozřejmě více do detailů, o tom, jaké jsou problémy současného nastavení internetu, z hlediska bezpečnosti, skladování dat a podobně. A já musím uznat, že jsem měl co dělat, abych to celé střebal a pochopil, ale musel jsem žasnout na tou vizí a ambicí tohle projektu. Jak jsem naznačil, Alena se zdá jako člověk, který dokáže skákat z oboru na obor a být úspěšná nejen v jedné věci, ale v několika. Což já obdivuju a přesně takovéto hosty se snažím do protiproudu dostat. Protože když se člověku něco povede jednou, občas to může být třeba jen dílem náhody, ale když se to povede dvakrát, třikrát, podle mě to je známka toho, že ten člověk má v sobě nějaký faktor úspěchu. A cílem protiproudu je právě tohle odhalit, abyste i vy mohli něco z toho třeba implementovat do vašeho života a být úspěšnější. Tak a teď ten rozhovor s Alenou Vránovou, nad kterým doufám, že budete žasnout stejně jako já. Díky moc, Leno, že jsi tady přijala moje pozvání k rozhovoru dalšímu v podcastu Proti proudu. Taky děkuju, ahoj. Já už jsem přemýšlel, jak tě vlastně včera, když jsme se bavili poprvé představit a už tenkrát jsem si měl hrozný problémy, protože když jsem si o tobě hledal nějaký informace, tak mě překvapilo, že ty jsi vlastně byla na docela nějakých úspěšných manažerských funkcích v pojišťovnictví, pak si úplně změnila nebo trochu změnila obor a byla si dost zapojená ve firmách, které dělali vlastně v kryptosvětě nebo v kryptoměnách a tak dále. Teď děláš zase trošku něco jiného. Když to možná vezmeme úplně třeba od začátku, co ty jsi studovala? Já jsem studovala marketingovou komunikaci, reklama, fotografie, PR a tyhle věci. A paradoxně jsem v tom ale nikdy nepracovala. A navíc to dospělo k tomu, že jsem kvůli reklamám vyhodila i televizi několik let poté. A studovala jsem také germanistiku a pak asi 10 nebo 15 let poté jsem se rozhodla studovat znovu a to byla diplomacie, obor ekonomická diplomacie tady na Vysoké škole mezinárodních a veřejných vztahů v Praze. Jak teda, když jsi měla vystudovanou tu reklamu, tady ty věci, jak se vůbec dostala do toho světa financí? Náhodou, jinak to nikdy nebyl můj sen, že jsem si o sobě myslela, že jsem spíš na humanitní vědy, na jazyky a jako finance a obchodní záležitosti mě vůbec nelákaly. A jednoho dne jsem zůstala nějak bez práce, bez přítele a bez místa, kde bych bydlela. A bylo to takové jakoby zajímavé a chodila jsem po pohovorech. Asi 2 měsíce jsem nemohla nic najít a pak jednoho dne jsem šla na pohovor do pojišťovacího makléřství. No, a když jsem tam šla, tak jsem si nadávala, že co je to za hloupost jako jít do pojišťovnictví, ale prostě jsem to šla zkusit a to byla firma, která mi vlastně otevřela svět pojišťovnictví a nadchlo mě to ne jako odborníka, který by jako dělal ty pojistné smlouvy, ale jako právě business developera, který dostal možnost vybudovat něco, co doposud na tom trhu nebylo. A dnes ta firma se jmenuje Insia, nevím, jestli můžu takhle jako říkat jména, dělat promo trošku. A nám se z toho, jako se šéfama té firmy, podařilo z malé 15-hlavý firmy udělat druhou největší pojišťovací síť nebo síť pojišťovacích zprostředkovatelů v Čechách. A už v té době vlastně jsem měla hodně blízko k technologiím a já myslím, že ten úspěch vlastně
spočíval hlavně v tom, že jsme používali nové technologie, to byl rok 2003-2004, kdy pojišťovací makléři neměli online kancelář. No a my jsme postavili v podstatě onlineovou kancelář, kde ten člověk mohl se odkudkoliv připojit, dostat se ke smlouvám, k fakturám, k CRM systému a tak. A na základě toho jsme vybudovali franšízovou síť, pod kterou se nám povedlo dostat jako podstatnou část toho trhu. Když mě to vůbec vlastně, jak tě to vůbec napadlo? Jako ty nastoupíš do pojišťovnictví, o který nic nevíš, a jak se dostala k tomu, že jsi tam jako budovala takovouhle nějakou online platformu vlastně pro ty makléře? No, jako já si myslím, že dobrý business developer je schopný během 2-3 měsíců nasát jakékoliv prostředí natolik, aby byl schopný jako přemýšlet v tom rámci a přemýšlet kreativně a hledat jako nové cesty, jak budovat ten obchod a jak budovat partnerství a smysluplné produkty a rozvíjet to tak, aby to prostě dávalo smysl všem stranám. No já jsem první 3 měsíce opravdu byla v té práci do půlnoci a učila jsem se, co to vlastně je jako risk management, jak se to dělá, a jak fungují ti makléři, a když jsem to pochopila, tak navíc jsem byla schopna jako s těmi majiteli, kteří byli, jeden z nich byl extrémně jako technologicky taky založený, a oni už měli jako nějaké zárodky toho nápadu a chtěli, už si vlastně stavili něco pro sebe a nás pak tedy napadlo, že to je výhoda, kterou nikdo jiný nemá a na základě té výhody umíme udělat ten biznis jako větší a profitabilnější snad i. Můžeš mi možná říct třeba, co v tvým pojetí vlastně jako znamená business development? Protože já jsem si o tom myslel, víš, jako business development je vlastně jako sales trošku. Nebo měl jsem to vedle sebe. A teď jako když o tom ty mluvíš, tak to vidím trošku z jiné stránky. Není to jenom obchod, jo. Obchod je až vlastně jeden z těch jako z nástrojů toho business developmentu, nebo je to takové to pokračování. Ten business developer, jak říkám, by měl být schopný pochopit motivace jednotlivých těch účastníků toho biznisu od klienta přes různé poskytovatele a hledat ty modré oceány, jak se říká. Jo, v marketingové nebo v managementové teorii se mluví o modrém oceánu jako prostoru na trhu, kde nesoupeří všichni stejnými způsoby. No, takže podle mě dobrý business developer je schopný najít přesně ty vody, kde neplovou ty sharks, ti žraloci, a nesnaží se jakoby konkurovat třeba cenou a naopak hledat jako něco výjimečného, co ta firma může nabídnout a najít si třeba nějaký niš na tom trhu, nějaké úzké zaměření, které ale opravdu je zajímavé pro klienty. No. A business developer mimo jiné by měl hledat smysluplná partnerství. No, taková, kde nejen jako přijdu a budu někomu nutit nějaké provizní tabulky a říkat mu, jak jsme super, a kde opravdu to té druhé straně bude dávat smysl natolik, že ta firma nebude muset na tu reklamu dávat takové strašné peníze, naopak jako, že ty klienti si najdou tu firmu právě proto, že jim to dává smysl. Mm-hmm. No. Jak tě pak napadlo, nebo co se ti honilo hlavou, že vlastně, když jsi tady z té pozice business developera v pojišťovnictví vlastně přeskočila do toho světa kryptosvěta, no. No, to bylo tak, že jako v době, kdy jsem vedla externí obchod v komerční pojišťovně, tak jsem zároveň začala studovat ekonomickou diplomaci. Mm. A tam mě zaujala hlavně jako oblast mezinárodních měn a chtěla jsem psát diplomku, kterou jsem pak nikdy nedokončila, právě protože jsem zjistila, že existuje Bitcoin. A právě jsem chtěla psát tu diplomku o mezinárodním měnovém systému v kontextu globálních nerovnovách. Čili USA jako vydavatel petrodolaru nebo země, která má vlastně největší mezinárodní měnu a zároveň ale Čína, která drží největší dluh Americe, Ameriky
a jaká je pozice eura a proč si myslím, že to úplně z dlouhodobého hlediska nedává smysl, tak jak vydáváme peníze a jak se k ním chováme a vlastně jak centrální banky manipulují právě s měnama. A hledala jsem alternativy. Takže jsem studovala různé lokální měny, výměnné systémy. No, a to bylo rok 2010 a já jsem pak nějak zjistila, že existuje Bitcoin. A začala jsem si o tom trochu číst a mluvit s kamarádem jedním. A ten mi jako vyhučel docela díru do hlavy, jak je to super. A mě to strašně nadchlo, protože mi došlo, že pokud opravdu Bitcoin je kryptograficky zabezpečený natolik, že je to nesfalšovatelný a opravdu nemůže přijít nějaká centrální banka, která si řekne, tak teď natiskneme dvakrát tolik peněz, protože se nám to zrovna hodí do naší měnové politiky a potřebujeme trošku jako vybudit inflaci a nevadí nám, že teda lidi budou mít jako méně bohatství, to nám tady nejde. Takže pokud opravdu Bitcoin splňuje tyto charakteristiky, tak je to forma toho, jak se říká, sound money, jako dobré peníze, jinak řečeno, které sice nejsou podložený zlatem, tak jak to bylo do roku 1971 s dolarem, ale jsou podložený kryptografií a my přesně víme v každém momentě, nebo téměř přesně víme, kolik těch peněz v oběhu je. A to jim dává vlastnosti, které nemají žádné jiné peníze dneska na světě. Plus navíc Bitcoin umí přenášet tu hodnotu mezinárodně během pár vteřin a za relativně velice nízké poplatky. A i když jako teď byly chvilku vyšší, ale pořád je to o dva řády menší poplatek, než když zaplatím jako bance několik stovek za převod peněz do Japonska. A mně došlo, že to je prostě geniální nástroj na mezinárodní transfer hodnot a že nejspíš do budoucna, a já někdy mám takové jako představy do budoucna, kterým se většina lidí směje, ale ona párkrát se stalo, že už opravdu to tak i dopadlo. A doufám, že to takhle dopadne i s Bitcoinem a s kryptoměnama obecně, že vlastně ten Bitcoin nebo něco podobného by mohlo být, mohlo nahradit ten dolar a nebo SWIFT systém. A že pak budeme mít třeba obrovské množství různých kryptoměn, které budou specifické pro určité lokality nebo pro určitý typ biznesu. No, až budou vzájemně jako kompatibilní, takže jako ten mezinárodní obchod bude mnohem jednodušší a bezpečnější. Hele, taková úplně laická otázka. Já vím, že jeden z těch vlastně argumentů pro kryptoměny je, že ty klasické měny nebo ty fiat měny, že to bohatství je hrozně nerovnoměrně rozdělený, že tam jako to kontroluje nějaká elita. Není to třeba tak, že ve chvíli, kdyby vlastně převládly ty kryptoměny, že to nebude tak, že to bude jako demokratičtější, ale že tam jsou taky jako nějaký elity za těma kryptoměnama, třeba ty lidi, co to jako vymysleli a tak dále, a že se třeba akorát vymění ty elity? Já si myslím, že je to spíš o možnostech, než o rovnosti. No, jako lidi a lidstvo nikdy tam jako v naší historii nikdy nebyla situace, že bychom si byli všichni rovní a stejní. Komunisti se o to snažili, ale taky to nebylo úplně tak. Jo. Spíš je to o těch možnostech. Jo. A jestliže lidi, kteří dnes nemůžou se dostat k finančním službám, můžou díky Bitcoinu, tak pro mě už tohle je známka toho, že to mnohem, já nevím, jestli je to správné slovo, demokratičtější, ale minimálně to dává rovnější šance lidem, jo, na světě. A my jsme, já to říkala i v TED Talku, my jsme ti šťastní, kteří žijí jako v západním světě a máme všichni minimálně jednu plastikovou kartu. Ale minimálně 2/3 světa prostě přístup k bankovním službám nemá.
A to jsou ty lidi, kteří třeba tady pracují, anebo pracují v Arábii a potřebují posílat peníze domů. A na to, aby to ten člověk mohl udělat, tak prostě musí našetřit určité množství, protože ty poplatky za ty transfery jsou obrovský. Teď ty lidi to tam nemají kam dát, takže mají peníze někde v cash pod polštářem a to taky není bezpečný a jsou vyloučeni hlavně z mezinárodního biznisu. A ten člověk, který by mohl, já nevím, dělat korektury v nějaké svahilštině, třeba online, tak nemůže ale přijímat platby. No, ale přitom většina těch lidí má mobilní telefony, takže by mohli používat kryptoměny úplně bez problému. No, a to je něco, co žádná banka prostě tomu člověku třeba v Africe neumožní, protože pro banku to znamená tam postavit pobočku, několik milionů investic jenom na to, aby tam měli lidi, aby měli povolení a tak dále. Jo. Takže ty lidi se jako opravdu k tomu mezinárodnímu obchodu a k těm příležitostem nedostanou. Jo. A to, že někdo bude mít víc bitcoinů a někdo míň, to je prostě takový život. Jo. Jasně. Jo, OK, možná to nebudem jako dál zabřehávat těch kryptoměn. Abych možná jako lidi odkázal na ten tvůj TED Talk z minulého roku. Dám ho do poznámek na web, až se ještě tak lidi kouknou jako víc tam o těch kryptoměnách. Já ani tam v podstatě moc nevysvětluji, co Bitcoin je. Ten jednak na to není prostor a spíš jsem mluvila, to ani není o Bitcoinu. Ono je to o tom, jak se stavíme k inovacím. A že často jako lidi máme problém třeba s nějakou změnou. No je to přirozený, že lidi se té změně většinou jako vědomě nebo podvědomě brání, protože je nepříjemná. Ale snažila jsem se jenom jakoby říct tam posluchačům nebo divákům, že ty inovace někdy vypadají divoce, ale že dobrý jako tomu dát prostor. A tak možná jako bych to jenom takhle dala do rámce, že to není čistě o Bitcoinu. A snažila jsem se tedy vyvrátit nějaké názory, které obecně panují v médiích, které si myslím, že nemají vůbec opodstatnění. No. Když se teda vrátíme úplně k tomu vlastně, jak jsme se tam začali bavit. Ty jsi spolu založila to Satoshi Labs? Ano. Ty jsi vždycky chtěla podnikat, nebo jak tě napadlo vlastně teda se z dobrý pozice ve finančním systému založit firmu v kryptoměnách? Stalo se to tak, že právě vlastně, jak jsem byla v té komerční pojišťovně a studovala jsem tamto a přišla jsem na ten Bitcoin, tak jsem se pak až 2-3 roky poté opětovně potkala s Markem Palatinusem v Brně na nějaké nerdí konferenci, security konferenci, kde byla prostě hromada hackerů a já jsem se tam odstnula skoro náhodou. A teď kamarád, který tam přednášel, tak mě pak vzal za ruku, protože tam měl spoustu fanoušků a říká tady mluv s Markem. A Marek spolu s Pálkom Rusnákom, nebo Pavlem Rusnákem, už v té době, to byl začátek 2013, měli nápad, neboli jako začínali uvažovat nad tím, jak udělat Bitcoin bezpečný a jednoduchý pro lidi. Protože v té době jednoduše tím, že je to vlastně hromada nul a jedniček, když to úplně zjednoduším, je to prostě digitální soubor, tak je velice jednoduché pro hackery se nabourat lidem do mobilů a do počítačů nebo na servery jako různých služeb bitcoinových a tyhle bitcoiny krást a tím, že je to přímo a jednoduše směnitelný, tak jako to bylo vždycky hrozně lákavý. Jo. A protože Mark Palatinus se pohyboval v Bitcoinu už od roku 2010, kdy založil první těžební pool na Bitcoiny,
první na světě, on to dokonce i vymyslel, ten koncept. A Pálko Rusnák byl zase takový white hat hacker a založil první hackerspace v Praze, tak oni se nějak dali jako dohromady, jako ti dva chytří. A já, mě to strašně zaujalo, protože to mělo blízko i k tomu, k té bezpečnosti, kterou jsem vlastně v pojišťovnictví nějakým způsobem taky řešila. A zároveň to byl teda ten Bitcoin, který jsem studovala. Tak jsem jim řekla, kluci, OK, tak já vám trochu pomůžu. Ne moc, protože jsem docela vytížená v práci, ale tak jako po večerech se můžem vídat a mě chtěli udělat crowdfunding, no, nějakým způsobem vysbírat peníze od těch hardcore bitcoinerů, protože věděli, že to je potřeba, která je reálná. Hmm. Ten problém byl opravdu reálný a lidi opravdu přicházeli o ty bitcoiny a jako když chcete, aby někdo jako vzal technologii za svou, tak nesmí mít prostě pořád negativní zkušenost. Ty první zkušenosti jsou strašně důležitý. Jasně. A jestliže já zainvestuju 5 kilo nebo 5 000 do bitcoinu, to je jedno, a hned o to přijdu, tak se nejspíš už k tomu nevrátím. No, řeknu, jo, tak to je nějaká blbost, nebo není to bezpečný. Takže my jsme si vlastně jako začali potkávat a začali jsme řešit nějakou kampaň a tak jsem jim pomáhala 9 měsíců, celé noci, spala jsem tak 3-4 hodiny denně. A pak jsem si řekla, OK, tak asi to není úplně dlouhodobě udržitelný a měla bych se rozhodnout. A bylo mi celkem rychle jasný, že to je něco, čemu bych chtěla obětovat trošku víc času. Takže jsem zamávala pápa Lala komerční pojišťovně, kde to v tu dobu hlavně můj šéf moc nechápal. Proč teda odcházím jako do Bitcoinu, že to je taková hloupost a hlavně to není krytý ničím a vláda to určitě zakáže, jo, takové ty klasické námitky. No a já myslím, že jako to byl jeden z nejlepších kroků, jo, v mém životě. Mm-hmm. A to byla vlastně i první samostatně podnikatelská zkušenost a musím říct, že teda jako mi to docela otevřelo oči v těch věcech. Jo, něco je, když si člověk hraje jako na biznis a je ten business developer za peníze jiného investora nebo jiné firmy a má prostě svůj plat, jo, a je takový jakoby napůl zaměstnanec, když já nikdy jako zaměstnanecký typ nebyla. Ale je to prostě ne za své peníze. Jo. A když něco jiného je, když člověk snaží začít podnikat, a zvlášť tedy v našem krásném státě, který je jinak úžasný, akorát jako pro podnikatele ne moc přívětivý. Mm-hmm. Takže vlastně s tím Satoshi Labs, vy jste vyvinuli ten trezor, jestli se napletu? Tak. My jsme založili Satoshi Labs na konci roku 2013 a nějak jsme jakoby pod tu střechu Satoshi Labs jako inovačního hubu začlenili Slashpool, v podstatě jakoby marketingově řekněme, a pak hlavní produkt, na kterém jsme pracovali několik let, nebo vyvíjeli jsme ho rok a půl, byl Trezor, hardwareová peněženka. A mimo jiné Pavol ten udělal také coinmap.org, což je první mapa, na které si můžeš najít obchodníky, kteří přijímají Bitcoin, no, a takové jakoby menší projekty. Někde jsme pomáhali jako nějakým jiným začínajícím bitcoinovým startupům s nějakou konzultací. A v zásadě jsme se věnovali hodně Trezoru a myslím si, že se to klukům podařilo udělat plně výborně, protože nejen, že jsme teda byli jako první na světě, ale myslím si, že doposud je to jednička na trhu, i když jsme dělali všechno open source a i když jsme měli pak firmy, které nám skopírovaly komplet celý ten kód, stejně si myslím, že jako neměli moc šanci, protože tu pozici, kterou si Trezor udělal celosvětově na trhu, je velice silná. No. Mm. Mě vlastně překvapilo, že ten Trezor teď stojí nějakých $100 nebo něco takového. $100, mám pocit, no. Že,
Že on to vlastně vypadá jako USB, že? Nebo jako nějaký flash disk. A člověk si říká, co tam jako... Co na tom je. A tohle je to docela jako taková běžná námitka, jako proč $100, jednak to není USB stick, je to počítač. Aha. No, ono to má procesor, akorát je to malinkatý, aby to bylo praktický pro lidi, aby nemuseli nosit jako velkou věc s sebou. A má to, ale v zásadě jako ten hardware není nic složitýho. Tam je jeden display, tlačítka, nějaký procesor a USB. Jo. Ale je na tom celý jako vývoj, který se odehrál rok a půl, než jsme to vlastně spustili. A ten tým neustále vyvíjí nové features, jo, nové... Jak se to řekne česky? Jo. To je těžký, no. Prostě, tak já budu doufat, že posluchači proti proudu si najdou features, nebo že to znají. Ten vývoj jakoby neustále pokračuje a do Trezoru se neustále přidávají nové funkcionality. Funkcionalita. Jo. A takže třeba dnes jsou lidi, kteří používají Trezor na to, aby si bezpečně přihlásili do Gmailu. Uh-huh. No, anebo aby si bezpečně online a zašifrovaně ukládali svá hesla a měli je dostupné z kteréhokoliv počítače. No. Těch jako opravdu novinek, které k tomu kluci vyvíjejí, je spousta. Takže to není bitcoinová peněženka jenom. Jo. Už to je mnohem víc. Mně ještě tomu napadá taková jedna věc. Mě vždycky hrozně zajímalo taková ta filozofie, jako být expert v jednom oboru versus jako umět několik oborů, umět to nějak propojit. A přijde mi jako u tebe zajímavý, že vlastně sama se říkala, že máš docela silný ty soft skilly, který si vlastně jako používala při tom business developmentu. Do toho teďko jako využíváš nějaký technologie nebo security a takhle. Samotně, že ten kryptosvět je postavený jako nať už na nějakých kryptografii, tak jako počítačový vědě, tak jako spoustu dalších jako oborech. Co ty si třeba o tomhle myslíš, nebo jak ty si třeba vybíráš jako ty svý obory, jako který tě zrovna baví, nebo kterých jako jít hloubš? Já myslím, že jako spousta těch oborů si vybrala mě, nebo že jako, nebo někdo věří, někdo nevěří na náhody. A já si myslím, že jako většina těch věcí není úplně náhoda, ale že to spíš tak nějak organicky se to vyvíjí v tom mém životě. Že mě by opravdu před 15 lety ani náhodou nenapadlo, že bych dělala v pojišťovnictví. A že bych se ani náhodou, že bych pak jako chtěla studovat ekonomickou diplomaci a rozumět vlastně makroekonomice a penězům. Ale tak nějak jako přirozeně se to vyvíjelo a táhlo tím životem, takže vlastně jsem přešla do těch kryptopeněz nebo kryptoměn. Přičichla jsem k tomu, k security, jakoby k onlineové security. Absolutně se nepovažuji za odborníka v těchto věcech, jako kdyby ses mě zeptal, prostě jak funguje nějaká šifra, tak možná bych jako dala dohromady obecně dvě věty, to asi jo, ale a asi mám teda lepší jako pochopení, porozumění těm tématům než běžný člověk, ale nejsem expert. A ten business developer je dobrý v momentě, když je schopný pracovat s těma expertama a mít je kolem sebe. A ty vize, které oni mají, anebo ty geniální nápady, je schopný strávit a přeložit dál, jo, právě těm uživatelům, jo, a přeložit to do nějaký jako stravitelný podoby pro ten svět. Mm-hmm. Ta tvoje vlastně současná etapa je zase trošku jinde. Možná jestli můžeš třeba představit to, čemu se teda věnuješ teďkon. Mm-hmm. Už to nejsou teda kryptoměny. Ale nebo je to společný většině? Má to hodně společného, je to zase takovým jako logickým pokračováním, akorát jestliže s Trezorem to bylo opravdu zabezpečení kryptoměn a pak třeba zabezpečení těch hesel a přístupů k datům, tak teď jakoby, a ty jsi v podstatě úplně první,
a posluchači Proti proudu budou úplně první, kteří to budou slyšet, protože je to úplně nová aktivita a my jsme to vlastně ani ještě veřejně nikam nevyhlásili, krom jedné konference předevčírem v Lichtensteinsku. A moje nová aktivita se jmenuje Next Web a je to přesně to, co to říká. Je to nový decentralizovaný kryptograficky zajištěný web. A s týmem, který mám, pracujeme na novém protokolu, který by měl nahradit dnešní HTTP protokol, který nám zobrazuje ty web stránky. A ten protokol spolu s nějakými dalšími nástroji, které umožní jednoduché kódování nebo jednoduché jako vytváření decentralizovaných aplikací, by měl vyřešit hned několik problémů a docela zásadních problémů, který dnešní web má. Ten první asi úplně největší a nejviditelnější problém je obecně digitální bezpečnost, neboli bezpečnost našich privátních dat. A dva týdny dozadu asi to bylo, kdy byl vyhackován Equifax. Equifax v Americe měl osobní data, včetně adres a tax IDs, jo, což je něco jako naše rodné číslo, poloviny ekonomicky aktivních Američanů. A všechny tyhle data jsou teď volně na internetu. A není to tím, že by Equifax jako asi to blbě hlídal, nebo že by se tomu nevěnovali té bezpečnosti. Věřím tomu, že měli docela i výrazný jako rozpočet na bezpečnost, ale je to právě tím, jak je celý systém vybudovaný. A ten náš systém, onlineový, nebo ten internet funguje. Ty internety přesně tak jsou centralizovaný. To znamená, že existují někde nějaké servery, na kterých jsou veškeré ty data uložené. Snaží se to firmy různě jakoby decentralizovat a používat cloud a tak dále, ale pořád jsou tam jakoby nějaké přístupy, přes které se ti zloduši se tam prostě dostanou. A je to tím, že jako já, když mám velkou firmu, která se stará o bezpečnost a dostupnost několika stovek softwarů, což je úplně běžný v bankovnictví, třeba, že jedna banka má 400-500 různých aplikací. No. A musí řešit tohle všechno a musí řešit dostupnost a musí řešit zabezpečení toho všeho. A teď ten systém je natolik komplexní, že kolikrát jako ani jako si myslím, ti ajťáci uvnitř úplně přesně nevědí, že když tady zmáčknu tohle, co se stane na druhém konci. Tak tahle situace té složitosti versus jedna skupina třeba nebo jeden hacker, který má jasný cíl, tam jako ta firma prostě nemá šanci. No, a je to vidět ve finančním světě extrémně, oni se teda ty banky to snaží jako tutlat a držet pod povrchem, aby to nebylo úplně jako teď panika, ale pravda je, že prostě z bank mizí stovky milionů dolarů a oni vůbec nevědí jak. Aha. Protože dnes ti hackři mají jednak náskok v technologiích, mají náskok hlavně ten strategický, jo, že on přesně ví, kam chce a ví, jak se tam dostat a oni jsou jako šikovní, adaptabilní, takže ty třeba se nabourají do nějakého systému firmy a firmám trvá v průměru podle nějakých průzkumů 8 měsíců, než vůbec přijdou na to, že je někdo naboural. Takže jako seď máš firmu a tam se ti někdo jako trajdá po serverech a stahuje si všechny data a ty o tom většinou nevíš, no. A v průměru 8 měsíců, čili jsou firmy, které třeba 2-3 roky mají nějakého hackera v systému a vůbec o tom je nevědí. A tohle je realita, která právě jako vyplývá z té centralizace toho systému. A o co se bude snažit Next Web, je právě jednak vysvětlit
vysvětlit lidem a firmám, že je mnohem lepší používat decentralizované systémy. Ostatně Bitcoin je podle mě toho krásný příklad. Protože Bitcoin jako takový má decentralizovanou povahu. No, tam každý ten jednotlivý majitel Bitcoinu by měl mít ty své Bitcoiny u sebe. Ne na nějakých směnárnách, které jsou naopak centralizované a které jsou pak terčem útoku hackerů, ale právě u sebe. A to mimo jiné řešil Trezor, jo, že vrací jako Bitcoiny do rukou toho člověka. To jsou privátní peníze nebo privátní forma investic a měla by být u těch lidí. A výhodu to má takovou, že v momentě, když já rozhodím všechny ty hodnoty, všechny ty data, které mají nějakou cenu na miliony stran, tak je pro toho hackera ekonomicky nezajímavé se snažit hackovat každého jednotlivce. No. A pokud ještě naimplementuju k tomu kryptografii, tak pro něj prostě je absolutně nezajímavé se snažit krást ty data. Jo. Můžu jenom, jestli to jako chápu lajitky správně, že prostě teď ty data máš na jednom serveru a v tom vašem systému to bude prostě nějakým způsobem rozdělený a zabezpečený na tisíce jako částech? Zhruba. Nebo jako víš? Jasně. Jako? Dnes, když používáš mobil a chceš jít na stránku, já nevím, rt.com, tak vlastně ten tvůj mobil se přihlásí na vzdálený server a stáhne kompletně celou tu stránku, všechny jako data na pozadí, celou tu kostru a obsah. Jo. A to často vede k tomu, že jednak je to nepříjemný, protože čekáš na to, než se to naloaduje. My zase, říkám, žijeme jako ve šťastném koutě světa, kde ten internet je většinou rychlý, ale stejně znáš, jako když chceš koukat někdy na YouTube, videa, že se to točí a točí. Hmm. A to je právě dáno tím, že je to na nějakém vzdáleném serveru. My, co řešíme, je, že vlastně ty místo toho jednak, aby si stahoval kompletně tu stránku, tak si stáhneš třeba jenom ty části, které potřebuješ a nestáhneš si je z nějakého serveru, ale stáhneš si je z okolitých mobilů. A dnes vlastně na tom mobilu nebo na počítači máš hromadu dat, které si už někde postahoval. Jo? Takže já vím, že nebo můj mobil ví, že jsem kousek od Dana a Dan zrovna byl na té stránce a má veškerou tu kostru a všechno stažený. Takže já si to postahuji od tebe nebo od dalších jako třeba stovek lidí kolem mě a stáhnu si nakonec jenom ty unikátní nový data. No. A bude to mnohem rychlejší a myslím si, že jako uživatelsky příjemnější nakonec. Samozřejmě, než se vlastně dostaneme k téhle fázi, tak to ještě chvilku bude trvat a ono to bude vlastně mít přesně opačný efekt než dnešní internet. Dneska, když mám server, který navštíví 50 lidí denně, tak je to v pohodě, protože nemusím mít jako těch serverů několik. Ale v momentě, kdybych měla 50 tisíc nebo 500 tisíc za den, tak těch serverů potřebuji hromadu, potřebuji těch serverů několik na všech kontinentech a je to mnohem jakoby finančně náročnější a na ten user experience, jo, to má velký dopad. Prostě ta škálovatelnost dnešního internetu je hrozně slabá. Naopak v ponětí decentralizace internet může být čím jako víc participantů nebo čím víc účastníků a to bude používat, tím to bude rychlejší a pohodlnější. A teď dejme tomu ten klasický internet na tom protokolu HTTP používá já ani nevím kolik miliard lidí, 3, 4, to je asi jedno. Facebook a Google, že další firmy pracují na tom, aby to mohlo použít ještě víc lidí. Mm-hmm. Ten váš systém, on nahradí tady ten klasický internet nebo to bude nějaký suplement toho pro třeba lidi nebo? Já si myslím, že několik, možná i dlouhých let to bude spíš jako existovat paralelně. I ta naše strategie je postavená na tom, že my se nesnažíme udělat revoluci a všichni jako zahoďte ty internety, který znáte a začněte tady něco používat, co vlastně ještě ani pořádně nefunguje. Jo?
ono to všechno musí projít nějakým vývojem. Ale já doufám, že během třeba 5 až 10 let všichni budeme používat nějakou distribuovanou formu komunikace. A věřím tomu, jsem docela o tom přesvědčena, protože to není jako fajn jenom pro lidi, že budou mít jistotu, že opravdu ty data jsou bezpeční. Ale firmy to potřebují řešit a potřebují to řešit urgentně. A v Evropě extra urgentně, protože od příštího roku nastupuje v platnost nějaká direktiva o privátních datech, která vysloveně nařizuje firmám určité postupy jako zvýšenou ochranu vlastně jejich uživatelů. Já budu schopna například napsat Facebooku, že mi musí dát veškeré data, které o mě má, tedy nejenom jako můj profil a mé posty a fotky, ale i veškerá metadata, které o mě mají. A budu mít právo, je to v angličtině the right to be forgotten, jo, jako mít právo, aby na mě zapomněli. Takže oni budou muset jako být schopni tohle dosáhnout. A já si to docela jako s tou stávající infrastrukturou nedovedu představit. A vím, že ty firmy už dneska vynakládají jako hrozný miliony na to, aby to nějak vyřešili. No, jasně. A přitom, kdyby si uvědomili, že oni jako nutně nepotřebují ty data. Většina těch firm všechny ty data nemusí mít. Já nevím, dám příklad. Jo. Chci se přihlásit na nějakou stránku, která je, já nevím, jestli je to dobrý příklad, ale je pro dospělé. No. A teď jako bych měla dávat nějaký důkaz, no, anebo třeba směnárna. No. Chci se přihlásit na bitcoinovou směnárnu, tak oni potřebují vědět, že jsem tady dospělý člověk a měla bych jim poslat nějaké mé ID. Ale přitom třeba by potřebovali jenom vědět, že mi je přes 18. A to dnes prostě jinak, než s tím IDčkem nezjistí. No. Ale já, když budu mít nějakým způsobem ověřenou identitu, budu ty své údaje mít u sebe, kryptograficky zajištění, tak já pomocí něčeho, čemu se nadává homomorfní šifrování, budu schopna té firmě poskytnout zašifrované údaje, které oni neuvidí, oni je nepřečtou, ale budou schopni pomocí nějakých matematických výpočtů zjistit, že opravdu mi je přes 18. Nebudou se tomu ty firmy trošku bránit? Já vím, že pro třeba pro Facebook a pro Google, že jsou právě ty data uživatelský jako hrozně ceněný. Mm-hmm. No, možná budou. Zrovna tyhle. Hmm. Ale já si myslím, že jako prostor na trhu pro ně bude, ale budou muset možná trošku změnit obchodní model. Protože dnes tyhle firmy žijí s tvořivosti lidí a z osobních dat lidí. No, takže já jako uživatel Facebooku, když píšu články a posty a linkuju a lajkuju a sdílím, tak jim poskytuju data, které ten Facebook prodává a bez aniž bych si to nějak moc uvědomovala, určitě to mají někde jako fine print malým tiskopisem napsaný v podmínkách, nicméně většina lidí nad tím neuvažuje. A navíc mi ještě tedy jako Facebook nabízí různé reklamy, které ani třeba nechci vidět. No. A Next Web si myslím, že bude trošku změní jako poměr těch sil. A změní je poměr, ten poměr sil v prospěch právě tvůrců obsahu. Takže já budu schopná za to, že napíšu zajímavý blog, který jako olajkuje pár lidí třeba, a budu schopná dostat peníze a automaticky, protože ten náš model je má nějakou vnitřní ekonomiku a nějaký systém vymyšlený. A za to, že já s mým telefonem poskytnu malou část mé výpočetní kapacity celému systému, taky dostanu automaticky nějakou odměnu. Za to, že nasdílím část své konektivity. No. Takže celý ten, jakoby, ono tím, že stavíme nový
nový web, nestavíme jenom nový web, ale novou digitální ekonomiku. Kde je v tom ten business model? Víš, protože když mi řekneš internet, je. Tak já vlastně jako nevím, jak vydělali ty lidi na tom, že vymysleli internet. A business model je v tom, jasně, já jako třeba inzerent, dneska bych platila velký rozpočet právě na online reklamu a ty to dobře asi znáš, jak to tam funguje. A platíš to Facebooku a Facebook pak jako nabízí těm lidem reklamu. A jako inzerent klidně můžeš nabízet jako tu reklamu dál, akorát já jako uživatel řeknu, ano, já chci vidět tady reklamu na české pivo a když ji slednu, tak dostanu za to peníze přímo od toho inzerenta. Takže mi tak jakoby teď hledám české slovo, we disintermediate. Zprostředkováváte. Přesně, že jakoby my, a ne my, jo, to jakoby celá tahle aktivita je open source a já nechci jakoby budovat firmu, která by na tom vydělávala, protože pro mě tohle vize do budoucna, která by měla být prospěšná všem. A já osobně jsem hodně proti, vystupuju proti intellectual property a proti patentům a proti jakoby chránění si nápadů jenom a jenom pro sebe. Protože já věřím tomu, že když budem nové poznatky a nové inovace sdílet, že jako lidstvo budeme napředovat mnohem rychleji. No, a že ten svět jako může být lepší. No, a není to, nemusí být všechno jako zaměřeno jenom na to, jako abych já vydělala na tom peníze. Ale ten biznis tam samozřejmě máme vymyšlený nějaký. A bude tam hodně prostoru pro jednotlivce, pro studenty, pro akademiky, kteří za svoji práci můžou jako vydělávat zajímavé odměny. Ale i pro firmy. A ty firmy, o kterých mluvíme, jako banky, pojišťovny, ale jak nebo telko firmy, je v jejich absolutním zájmu, jako aby se dostali do situace, kdy nebudou muset schraňovat klientský data a nebudou muset se jako strachovat, že budou platit obrovské pokuty a že klienti budou tahat po soudech. Tak to není jejich primární biznis. Jo. Jejich primární biznis je poskytovat třeba nějakou službu. A to můžou dělat pořád. Jasně. No. A Facebook klidně jako může poskytovat nadále službu. A bude za ní dostat, já když budu používat ten Facebook, ten decentralizovaný Facebook, tak zase tomu, těm vývojářům a tomu, kdo vyvinul, půjdou automaticky nějaký jako malý drobný z těch kryptoměn, z těch kryptopeněz, které v tom systému jsou zabudovaný. Jo? A, takže to není o tom, že by to úplně odepsalo, akorát to podle mě zásadně změní obchodní model tohoto světa. Super. Ale no, pokud by se třeba někde člověk chtěl o tomhle dozvědět něco víc, ještě asi ty si říkala, že jste to někde nevyhlašovali, ale je třeba něco, kam by se lidi odkázala, kde by mohli sledovat buď třeba tebe, anebo vývoj tady těch projektů? Tak, teď jsme asi 3 dny dozadu pustili jenom jakoby základní stránku nextweb.com, kde v tuto chvíli asi nenajdete nic jiného než logo a e-mailovou adresu, ale bude tam brzy víc. A kdyby někdo chtěl sledovat mě osobně, tak já jsem nejvíc asi aktivní na Twitteru, ale na Satoshi, S-A-T-O-S-H-I. A budem mít určitě nějaký blog. Takže nextweb.com, sledujte, co bude přicházet postupně. Super, zní to hrozně zajímavě. Myslím si, že o tom ještě lidi uslyšejí, takže je dobrý, že třeba tady o tom slyší poprvé a pak si řeknu, jo, to už znám zpět, pravdu. Přesně tak, doufám, že jo. Doufám, že až se příště uvidíme, tak už si nebudem vůbec vysvětlovat proč, ale už si budem vysvětlovat jak. Máš ještě nějaký třeba poselství na závěr nebo něco takového, nějaký poslední slova mě napadá, co jsme třeba neprobrali? Já si myslím, že se hodně mění doba a mění se i to, jak lidi fungují spolu. Že už to nejsme uzavření v rámci jako států. Ta globalizace fakt přinesla změny, takže dnes prostě komunikujeme s lidma po celém světě
a neměli jsme doposud tu správnou formu peněz na to, teď už ji máme. A myslím si, že přichází jako moment, kdy si lidi, hlavně mladí lidi a nejen, jo, vybírají s kým, jakým způsobem chtějí fungovat. No, že existuje spousta takových nomádů, kteří pracují kdekoliv, a že ta nová ekonomika se naplně může rozvinout v momentě, když ta technologie dospěje do toho stavu. A k tomu bych hrozně ráda pomohla. A proto také, jestli můžu využít tady ty vlny, tak bych ráda poprosila lidi, které to zajímá a kteří mají třeba odborné know-how, které by se hodilo k stavění nového webu. A jsou to lidi, kteří se vyznají v kryptografii, v protokole, v komunikačních, v telekomunikacích, ve finančnictví, v ekonomice. A to jsou všechno lidi, které budeme na to potřebovat a hledáme aktuálně. A pracujeme teď na spolupráci s Univerzitou Liechtenstein a budeme oslovovat spoustu akademiků, protože to je věc, která by měla opravdu fungovat na ne desetiletí, ale třeba na staletí a měla by fungovat dobře. Takže budu ráda, když se mi třeba i posluchači ozvou s nějakými tipy na šikovný a chytrý lidi, kteří by s tím pomohli dál. Super, tak já vám moc díky. Taky děkuju. Takže to byl další rozhovor v rámci podcastu Proti proudu. Pokud se chcete o Aleně a tom, co dělá, dozvědět něco více, jako obvykle se na webu protiproudu.net/Alena-Vránová můžete přečíst odkazy na všechny věci, o kterých jsme se bavili, linky na Aleny, sociální média a tak dále. Já vám moc děkuji za pozornost, doufám, že pro vás byl tenhle rozhovor užitečný. Jsem rád, že jsem mohl konečně vyslyšet volání mnohých a mít zase po dlouhé době ženu v podcastu. Slibuju, že žen bude více. Pokud by se vám tenhle podcast dal přínosný a chtěli byste mi nějak pomoct, nejlepší věc, co můžete udělat, je ohodnotit podcast s 5 hvězdičkama na iTunes nebo na vašem přehrávači podcastů. Pokud byste třeba chtěli být sponzorem podcastu, koukněte se na protiproudu.net/sponzoři. Je tam více informací o tom, jak to všechno funguje. Rozhodně neberu každýho a velmi si vážím vašeho času, takže opravdu s těma sponzorama velmi vybírám, aby to mělo smysl jak pro mě, tak hlavně pro vás posluchače. Mrkněte, co je novýho na Facebook Proti proudu a začněte podcastovat. Je to opravdu výborná věc, jak se propojit se zajímavýma lidma a předat něco, na čem vám záleží. Já se na vás budu těšit zase u dalšího dílu a vy se prozatím mějte krásně. Ahoj.